jak poznáme, pro koho jsou? Podle barev. Tak počkejte, já se tam protáhnu. Jestli vy poznáte, když sáhnu tady na tu barvu, pro koho to bude? Jsou tady sluníčka někde. Máme někde sluníčka. A tečko. Tady mám takovouhle barvu, čím by mohla být? Pusinek. A máme tady někoho z pusinek, kdo by svali? Já. Kluci, pojďte. Pojďte. Kdo je tady? Máme. Vy. Máte svali? Jo. Pojďte pomoct, tady je pomoct, tak je málo. Tak běžte rozdělat.